Ahojte lidi, já vás vítám u dnešního videa, opět jak vidíte z Morie, a dneska u druhého dílu pokračujeme, kde jsme skončili, což je přesně tadyhle někde. Okay. Podíváme se, co máme dělat, jestli to někde najdu. Jo. Build a base. Tips. Base. Sleeping. US bed or bed roll. Tam dělat co tohle. OK. Get wood. To hodí, že jo? Tohle. Clouds, crafts. Rebuild to old. Rebuild. Pojď. Já možná dám víc nahlas zhruba, slyšíte. Nice. Stone Ečko. Mushroom stew. Roast beef. Ukuchtíme si chálku. Chálky. No, to se nám to krásně vaří. Máme chálku. To je tohle. Get coal, ok. Inventa. Udělám trošku místečku. Luk. Gčko. Orioles Records. Opět vám to přeložím jako v minulém dílu. Veličku. Překladu Oriho záznamy našel jsem pergamen v elfské ruce. Balin poslal 5 z nás, abychom založili základy ve vzdálených koutech Morie. Zde začínáme naše hledání. Okay. Look. Let's get you open. See what you're keeping secret. Budeme potřebovat Orilský. Open Orilsk chest. Okay. Vám taky přeložím, ať víte, o co dá. Otevřete Oriho truhlu. Shromážděte železo a použijte forge. Což je jako furnace pec podle všeho. K vytvoření klíče. Poté otevřete Erfovu truhlu. Na této trule je Oriho jméno. Musí obsahovat něco užitečného. Trule samotná je téměř nezničitelná a nelze ji otevřít nebo pohnout nikým jiným než jiným trpaslíckem. Na hrudi jsou napsány složité instrukce, jak vytvořit Sunigue lež, abyste ji otevřeli. Měl bych se lehnout a otevřít truhlu. Old camp.
Oak Torch. Campbell Temple. Table. Bedroll. Oats. Víte, co je nejlepší, takhle si to udělat. Rotate je. Erko. Yes. Krásně ty krubíčku. Kde to bylo? Crafting. Tady. Bedroll. Erko. Nám chybí ty věci. Cloud scraps, ty se hodějí. Další šípy, ok. Fragmenty. Metal fragmenty. Potřebuji mít zpátky nahoru. Já vykraftit ten bedroll, jestli to půjde. Jestli jdu správně. Jako měl bych jít správně. Yes, jsem správně. Tak, Nocturus. Iron ingot budeme potřebovat. My teď budeme potřebovat udělat build bedroll. Tady. Bedroll. Dám to sem. No. Over by dead body. Tutorial complete. Druhý den noci. Darkness. Night. Build a storage chest. Wood chest. Erko? Musíme to tady snažit trošku víc shromážďovat, ne Erko? Téčko? To zmizelo. Tady. Build. Food chest a téčko. Jo, tady si můžu schovávat věci. A tam asi zatím hodím energy skvělý. Žíží jsme dead. Stává se, to je těžký to bylo. Počkej, pobrali ty věci z té Verdena. 7. A jo, vlastně rebuild the furnace, jasně. Máme obnovit pets. Steel hammer. Okay. Crafting. Waypoints. Já to potřebuju. Black Diamond, aha. Tři irony. Budeme hledat ty, no. Oh.
Get go. Emusnakan, to a family of old. I will return the missing figures. Honor them. Muzikální. Oh. Get cloud scraps. Tady bychom potřebovali Iron Gun. Ok, chápu, takže je to takhle průchozí. Aha, to už nejde. No zkusit tohle, tady to vypadá jako, že to je za houby. Wood scrapy. To vidím, že půjdeme zpátky, se nějak musíme dostat. A nabíte Iron. Real Slime. Tento muzikant patří do Orioles Line, jako jeho liney. Prostě do té skupiny. Hodně z jeho rodinné historie se ztratilo v čase, ale to dokazuje, že se usadili ve Westgate již ve 2. věku. Sochy jeho rodiny musí být poblíž. Měl bych je vrátit na jejich čestné místo. Takže já to vidím, že tady to pro dnešek ukončíme pro dnešní druhou epizodu. Příští bychom se měli dostat zpátky a tak. Mějte se a u dalšího videa zatím. Čau.